Právě v těchto dnech probíhá v Chebském muzeu ojedinělá výstava představující lidové umění exotické Číny. Expozice nazvaná Čínské lidové hračky, hudební nástroje, draci a lampiony návštěvníkům přibližuje tradice čínského umění sahající až do období 4. století před naším letopočtem. Čínské lidové umění, které je na výstavě zastoupeno desítkami exponátů zapůjčených pražským náprstkovým muzeem, je naprosto odlišné od tamního takzvaně vyššího umění, představovaného například kaligrafií. To je opravdu naprosto jiný svět. Já když viděla první ukázky čínského lidového umění, tak jsem si myslela, že je indické. Ten hlavní rozdíl je obrovská dekorativnost. V tom vysokém umění se dekorativnost bere jako něco mínusového, kdežto v tom lidovém umění, všimněte si, každá věc je ozdobená, nejenže je stvárněná, ale ještě je ozdobená kytičkami, nejen vyšivkami, ale nalepenými a tak. Prostě ta zdobnost je, myslím, výrazná. Na výstavě nechybějí například čínské hračky vyrobené v 19. století, které jsou typické svojí materiálovou náročností. Jedná se totiž především o keramické miniatury a hračky z edvábí. Část expozice představuje hračky z pekingské oblasti, které se vyrábějí z nerozvinutých poupat magnolie. Návštěvníci si mohou prohlédnout také hračky pletené na dřevěnou formu, hračky ze slámy následně lakované či kartáčové loutky, v nichž se odráží tradice čínského divadla jako druhu umění spojujícího všechny vrstvy obyvatelstva. Na výstavě čínského lidového umění pochopitelně nemohou chybět draci, jejichž pouštění je dodnes zábavou všech společenských vrstev. S touto typickou hračkou v Číně nazývanou létající citera se ale na rozdíl od Čech neběhá. Drak totiž musí vzlétnout sám. Historie počátku draků sahá do 4. 3. století před naším letopočtem. Ví se, že kolem našeho letopočtu sloužily především vlastně technickým účelům, jako je vyměřování hradeb městských nebo posílání zpráv v době války a podobně, ale zábavou se staly od 10. století, naprosto rozšířenou a myslím, že ty technické úkoly zmizely. Muzeum připravilo k výstavě čínského lidového umění řadu doprovodných akcí, především přednášek. Pro děti je navíc přichystána výtvarná soutěž inspirovaná touto výstavou. My chceme, aby ta výstava byla inspirací pro dětský výtvarný projev a to, co tady děti uvidí, je určitě bude inspirovat svou barevností a exotičností k tomu, že sami něco namalují, přinesou nám to do muzea do 18. října a bude potom následovat jejich vlastní výstava, která bude tady v Mazhausu muzea. Výstava dětských kreseb, nazvaná Co viděli děti na výstavě, bude slavnostně zahájena 20. října a potrvá, stejně jako expozice čínských hraček, až do 18. listopadu.